Nazdar lidi, já vás zdravím u tohohle videa a jdeme si zahrát stírací losy online. Hned na začátek bych vám chtěl říct, že jsem si na účet vložil 2000 korun, vlastně na účet Lotolandu. A jdeme něco zkusit, dělám to pravidelně tak dvakrát do měsíce, dohromady tak 4000 tam nechám a většinou se mi to jakoby hodně jakoby vrátí zpátky, nebo aspoň jsem jakoby na svých. Pojedeme losy asi po jednom kusu a pojedeme je postupně a ve výsledku zjistíme teda, jestli jsme v nějakém profitu nebo nejsme. Jo, začneme asi úplně od spodu, ty losy. A začneme tady ten za 24 korun, budeme to kupovat po jednom. Tak, jdeme na to. Ovocná jízda, vyhrajte až 1,5 milionů. Hrát stírací los. A 30 korun. Jahůdka, citronek. Bar nemáme nic. Takže to můžeme zavřít. Dáme si další. Dáme si okamžitýho milionáře, ten už je za 120 korun. A uvidíme schválně, kolik se nám povede nebo ne. Jej, koukám, teď jsem jich koupil 5. Já jsem to nepředsvak, takže... Ty vole, mi to stálo asi dost, 120 korun krát 5. To je nějakých 600, jo, skoro, jestli počítám dobře. Takže... Doufám, že nám to teda aspoň něco vrátí zpátky. 3 miliony by byly pěkný, freeplay, 3000 nic, já nevím, další 15 000, freeplay, 300 000, 150, aspoň 150 korun máme zpátky, ale furt nám ještě jsme dost ve ztrátě. 150, 300, 150 dalších, takže 3 kila jsme potřebovali takový 2 kila, aby jsme byli v tom. 315, 3000, freeplay, takže máme ještě další los zdarma. 3000, 1500, 300, 1500, 3000, 30, 150, nic. Poslední los, 300 000, freeplay, 300, freeplay 30 000, 300 000 dvakrát, 30 milionů a 150. Takže na tomhle lose jsme prodělali. A dáme si jeden los, zaškrteme a jdeme na to. A ten los jsem ještě nehrál, hrát stírací los. Stírací los, nevím, proč se nám koupilo zase 10 000 losů, ale to setřem celý. Nemáme nic.